Ahoj, vítejte na Maltě, konkrétně v Marině na Manuel Islandu, kde má kotviště tahle Fešanda, princezna Duda. A my s touhle princeznou Dudou zítra vyplouváme na zhruba 6-denní plavbu do Egypta. A před touhle 6-denní plavbou jsme si dali zhruba 4-hodinovou zkušební plavbu, takzvaný Sea Trail. A jestli chcete vidět, jak taková plavba vypadá z pohledu strojníka, tak se pojďte podívat. Máme ho ještě, pojď. Yeah.
naši sousedi vzali jeden ze svých super výkonných členů. Každý má 1200 koní a trošku nás budou táhnout zapřít, aby nás dostali ven do takovej remorky. Let's go!